Čus, jsem Šurejka a dneska do Šurejku se z dalších dveří v Minecraftu s Maky. Čusík. Minulý díl jsem vám tak extrémně líbil, že mi to všude možná spamujete, že kdyby byl konečně další dveře v Minecraftu. A tak jsme tady dneska s Makinou zase znova a jdem se o to pořádně vrhnout. Maky, pojďme nějaký vyber, jo, tentokrát nějaký jiný, když to... Já furt vybírám. Dobře, tak vezmu já první a to vezmeme, jo, schvál. Ty jsme myslím, že minule neměli, tak doufám, že budou trošičku jako jiný, no. Víc by bylo super, že podle toho, do jakých dveří vlezeš, tak podle toho, jakou máš mapu, že by to nebylo jako random generovaný, ale že by to bylo podle těch dveří, do jakých vstoupíš. No, těžko říct, no. To je možný, ale já nechci nic říkat, ale myslím si, že možná v těchto těch jsme byli taky. Ježíš Mariano, byli jsme ve dvou, takže fakt jako reálně nevím. Nicméně, dneska cvakám já, dneska tady pípám, co? Bylo tam něco vevnitř, nebo ne? Jako jiný. Já? Tak aspoň něco. Musíme dneska šetřit co nejvíc peněz na to, aby jsme když tak mohli vlézt do těch speciálních dveří tam za tou padesátkou, jo? Dobře. Víš, jaký myslím. Já bych hrozně rád do nich vlezl, a samozřejmě to se vám podaří jenom pokud budeme mít dostatečný počet peněz. No nic, pokud byste chtěli, samozřejmě chtěli další pokračování z dveří v Minecraftu, tak určitě hoďte like jako minulé. Ježišmarja, zase no. Temno. Já nevidím, tady. Nevidím. Tady mám dveře. Hej, pojď. Dobrý. Tady máme něco? Goldy, jasně, aspoň něco jsem si sebral. No, takže tak, a pokud jste ještě nevíte o tom, tak v popisku videjka máte náš merch, nebo se ještě tak můžete mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow. Takže asi tak a jdem na to. Zatím teda koukám, že furt neustále máme tuhle tu chodbu jednu. A to je konečně něco nového. Já už tam byla asi 4x. Právě, to jsem říkal, proč furt máme neustále do kolečka. A tak co, no, prostě jenom má... Desítka. Myslíš, že 10? Rozhodně. Dobře. Dost by mě zajímalo, co by se stalo tady v té Minecraftové verzi, kdybychom teda vešli do té jiný, jako do jiných dveří. Myslím, že by nás to jako hitlo asi, nevím. Pravděpodobně okay. Ano. Dobře. Tady máme teda zatím tuhletu alej, už máme po druhý, takže si furt říkám taky, jako aby už rovnou hned tady najednou nebyl ten démon, ale zatím evidentně ne. Tady máme tuhletu kancelář, jasně, toto si vezmu já, děkuju. Tak, co máš tam? Máš tam něco dobrýho? Ne. Hej, prostě musím se radši jako zeptat, nikdy nevíš, že tam třeba budeš mít něco speciálního, co... Prostě no tak ti to stejně, ti to nedám. Dobře, no, okej, okay. Tak jo, co tady? A, ty, jo, tak to je hodně goldů, dobře. Aha, dobře, 16 nebo 23, no tak tam je to asi jako úplně komplet jasný, no. 17. Ty, mi se vždycky líbí, že jsou jako poválený ty kufry, jo, ale tu scénu máme zase znova, jo. Nechápu, že jako to takhle občas jako vygeneruje prostě hrozně divně, ale co už, no. To je zase? No, ježišmarja, dneska máme jako hotel vygenerovaný tak, že tady máme furt jenom stále jedny a ty samé věci, jak to tak jako vypadá, no. Je, slyším nějaký divný zvuk, ještě blikání. Ne, ještě furt. Bylo blikání? Jo, bylo blikání. Jo. Slyším ho. Počkej si, možná bychom ho měli za chvilku vidět. Už jdeš? Já nevím, radši jo. Radši jo, já ještě ne, já furt ještě koukám. A už! Dobrý. A, dobrý, už prošel. Super. Dobrý, tohle jsme zvládli. Tak, jdeme na další věcičky si tady vybrat. 24. Dobře, už zase i tohle máme, hele. Dobře. 25. Jo, tady máme tuhletu lokaci. Už se začínají objevat oči? 26 a 26, to je nějaký divný, ne? Jaký dveře, Maky, teď? Jaký mám? Jak ti to tam vyskočilo? Jak to, že to byla špatná stěna, špatný dveře, když to byla taky 26, oči. Jako, kdo to měl vědět, že jo? Ale už tady máme oči, no, přesně. Tak, a oči se začínají spavnovat všude možně. Problikalo to teďko, takže bejt tebou běžím. I když ne, to vlastně... Je... Ty vole, už zase. Maka, mám blízko. Já nevím, taky jsem nevěděl. 29, možná už tady bude ten týpek. 30. Jo. Let's go. Tak jdem na to. Tady máme tohohle týpka, takže si musíme dát zase pozor na to, aby jsme... Hlas, jo. Dobře, vzadu. No. 31, ježišmarja. Levo. Běžím za tebou. Kurňa, projdi. Běž. Já jsem teďko nějaký pomalej dneska. Ještě, shift, 33, vpravo. Dobře. Dobrý, rukavice, nebo ruky, tady máme, super, dobrý, přejdi to, a jsem tam. To tak na to, že jsem si myslel, že to dneska stíhat nebudu, tak jsem to stihnul celkem v pohodě teda, to teda celkem jako čumem. Je bandáž,
Díky. Já mám polovinu HP. Tufa, je. Jo, dekání. Běž. Ty vole. Běž. Běž, Maggie, dělej. Vrátíme se zpátky pak, dělej. Dělej. Posral. Tady jsou jedny dveře. Jo, já si vezmu. Vem si je klidně. Máš, nebo ne? Jo, mám. Dobrý. Teď jenom doufám, že nás tady něco nezabije, teda... Dobrý, už je tady u nás. Projdi. Projdi, dělej! Já jsem schovaná, už jsem schovaná. Dobrý. Dobrý. OK, chceš jít... Ps, kde? Počkej, kde? Proč já furt... dobře. Chceš se vrátit zpátky pro ty věci... Ježiš! Chceš se vrátit zpátky pro ty věci? Já nic nevidím, Vando. dobře. Hele, já... se vracím zpátky pro věci, jo? Prostě jestli tam jsou goldy, tak já to prostě musím mít, jo? Potřebujeme se dostat dneska do té special zóny, já to prostě chci. Kde? Kde? Dobrý. Tady, dělej, dobrý, dostal jsem ho. Já jsem ztracená, já vůbec nevím, kde jsem, protože já mám tady na hře rozsvíceno, nebo respektive jak je den, tak já nic nevidím. Nedivím se ti vůbec, ale běžím za tebou, běž rovně, běž rovně. No, běž tady nahoru, ne, zpátky běž. Pojď za mnou, tady mě. Že já to nevidím, já vidím červený koberec maximálně. No, tak. Kde? Já ho nevidím. Já jsem sem to dal. Maki, tady už jsou, kam jdeš? Já kam nevím, kam mám jít. Tudy pojď, běž rovně, teď doleva ještě. Tak a rovně už máš světýlko, vidíš to, ježiš, Maria. 40 nebo 41? Já nevím. Jeď si pomalu. Dobrý. Já nevím, jsem správný. Já jsem se k tomu úplně totálně pomalu, taky abych byl daleko. Pozor, oči. Ty vole, mám 4 hápka. Já mám 8. Již další! Ne! Za náma! Běž! Já šprdel! Běž, je to tady, je to v pohodě. Dobrý. V pohodě, počkáme si, uvidíme ho tamhle potom v dálce a rychle se potom rychle schováme. Ježišmarja lidi, dneska je to teda velký chaos, vám řeknu. Tyhle ty dveře jsou dneska vygenerovány tak jako šíleně, že si myslím, že to dneska nedáme. No nic, já se vrátím kde? Ještě... Kde? Ps, dobrý. Tady přijdu přede mnou, dobrý. Tak, já si tady vezmu ty goldy, co tady ještě jsou teda u těch očí, jo? Tak, dobrý. Všechno, co máme tady, goldíky, děkuju. Ještě něco? Ne, už teď nic není. Jdu za tebou. Myslím si, že za chvilku teda budeme u té 50. Už zase oči. Nevidím nic. Tady jsou oči, jo? Dobře, jsem ready, jsem v pohodě. 47. Dobrý. Budeme teda u té 50. A lidi, tohle bylo to nejhorší, co jsme mohli jako reálně mít, jo? Těch 50 stage bylo fakt tak těžký, to bylo šílený. Tak jo, jsme tu, tady si vezmeme teda ty zbylý goldy, co tady teda ještě samozřejmě se nachází. No a jdem na to, Maki, jsi připravená na 50? Nejsem. Nejseš, já taky ne. Tak jdem na to. Už je tady. Bože můj. Uděláme to jako minule, jo? Uděláme to jako minule, ty pak prosím tě dojdi pro ten papír hlavně. Jo? Dobře. Tak, kde se to teda nachází? Tady mám jednu knihu, dobře? Mám trojuhelník nějakej. Dobře. Nebo trojuhelník, takový čtverec. Mám jednu knihu. Ok, teď mám očko, mám dvě. Mám trojuhelník, mám čtyřku. Tak paráda. Tu prdele, on je tady. No blízko je, já ho vidím, no, jak tam je. Já tady mám ještě v blízkosti někde nějakou knihu, já ji tady úplně slyším. Ježišmarja, kde to je? Já nemůžu jít dál. Tak tam vydrž tam. Já jdu dál, jo, zatím, já se jdu mrknu, jestli teď tady nějaká další jiná kniha. No prdele, on mě chytil. Ne, takže musím já přežít, aby si potom se spavnula, že jo? Ne. Já nevím. Vlastně ne. Vlastně, no. Když chytí když to dám, tak vlastně ty se nespavneš vůbec. No. To je vlastně v Robloxu takhle udělaný, že jo? Řekni mi čísla, vím, že trojuhelník je 4, tu jsem měla já. Jo, já mám 5 a 2 potom, jo, takže... Hele, já si myslím, že to stejně asi nedám, jo, ale uvidíme, protože proč to je dneska tak těžký, proč se to vygenerovalo takhle blbě, to je tím, že jsem já zvolil ty dveře, kdyby je zvolila Maki, jo, ten výtah, tak to dáme, ale prostě, jo, tady slyším, kurňa, no tak, no on je furt tady, furt je tady, nic, já si jdu pro... Řekni mi teda, ne! Co máš. Tak nic nemáš. Nemám ani prd.
Skvělý! Já jsem se najednou otočil a on prostě za mnou běžel jak hovado. Ok lidi, na jednu stranu si říkáme, že se nám už zase jako do druhé hry hned rovnou hned nechce. A jelikož to bylo dneska fakt jako docela šílený, tak pokud tady bude lidi hned 200 lajků, je prostě u minulého videjka, koukal jsem je 219 lajků, tak pokud tady hned, nebo hned jak bude tady 200 lajků, tak instantně natočíme další pokračování z dveří, takže se můžete těšit hned na další díl. Takže jo, nebudu tu lidi nějak zdržovat, prostě pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se ještě u dalších dveří a ty doufám, že už budou v pohodě a konečně to dohrajeme až do konce. Důvěřujte nám. Tak zatím se mějte, zatím. Čus. Čus.